Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na jednu sci-fi klasiku, kterou je Storm. Velmi slavný dílo, který vycházel v holandském časopise EPA na pokračování. Jeho popularita byla obrovská, takže se dočkalo knižního vydání a to se šířilo do celého světa. Storm udělá radost hlavně takovým těm komiksovým staromilcům, kteří třeba vyrůstali na takovým tom echt poctivým fantasy meče a magie typu Conan, protože Storm je vlastně takový Conan ve sci-fi kabátku. Hlavní hrdina je muž bez bázně a Hany, který se neohroženě vrhá do každého dobrodružství. Zápletka té knížky je hrozně jednoduchá. Proti své vůli se dostane do cizího světa Pandarve, kde po něm jde místní teokratický vládce a Storm se dostává z jednoho průšvihu jako do druhého. A projde si přesně takovýma těma plejádama typickýma pro fantasy hrdinu, jakože se stane otrokem v dole, kde žijí i jako velcí červy, musí se probojovat z gladiátorské arény, zapojí se do povstání. Je tady prostě jako hromada situací, které se na něho neustále valí. Do toho mu sekunduje, že je krásná Zrska, která na jednu stranu je to taková jako rudá Soňa, která neváhá popadnout meč a mlátit se po jeho boku. Na druhé straně je občas dáma v nesnázích, často má kostýmy, které toho víc odkrývají než zakrývají, takže pokud jste mužský čtenář, určitě je to polahodí vašemu oku. A je to fakt jako takový to starý, poctivý fantasy. Takhle, ono je to správně sci-fi, ale mnohem víc jsem měl při čtení pocit, že to je fantasy. Ona, ten svět Pandarve je dělaný hodně tak, že se jako kostýmy a třeba architektura inspirují, nevím, středověkem nebo novověkem, takže jdou tam hodně vidět tady ty historické vlivy, že jo, máme tam gladiátory a takhle. Ale je tam i hromada sci-fi prvků, který to strašně oživují. Na světě Pandarve fungují zákony úplně jinak než na našem světě. Tím myslím přírodní zákony a fyzikální zákony, takže se tady různě pracuje s gravitací, máme tady různý vesmírní plavidla a na jednu stranu tam máme prostě primitivní planetu, která je a la Conan a na druhé straně tady máme hyperrealistickou planetu s laserovýma puškama a všechno to tvoří jako strašně krásný mix a všechno to do sebe jako hrozně zapadá. A je to velká přidaná hodnota tady toho světa, že nemáte jenom ten meč a tu magii, ale spíš meč a do toho sci-fi a techniku a paralelní světy a gravitaci a otvírá to jako hromadu možností, co s tím příběhem jde dělat. A scénarista Martin Lodewijk je ve velkém využívá. Pokud jste fandové tohohle žánru, ze Storma rozhodně zklamaní nebudete. Všechno tady jede tak, jak má. Ty evropský alba jsou dostatečně dlouhý na to, aby se tady stihla rozvinout zajímavá zápletka, hrdina se dostal do nějakého velkého nebezpečí, pak se z něho zase prokosil. Jako jo, ty charaktery jsou hodně jednoduchý, ale to k tomu patří. Občas je tady možná lehce zbytečný nadužívání vyprávěcích rámečků, ale je to komiks z 80. let a je to v mnohem, mnohem menší míře, než to bylo třeba u Marvelovek. Celkově je to fakt jako takový solidní retro, který mě bavilo a u kterého bych si skutí hnedka dal další díl. Pokud bych měl tohle Storma k něčemu přirovnat, tak z českých věcí buď starý Conan, který vycházel v komiksových legendách u Netopeira, a nebo ještě líp Star Wars před dávnými časy od BB Artu. Tam je taky přesně ten mix toho meče, magie a vlastně sci-fi prvků. Co ale Storma odlišuje tady od těchto těch komiksů je kresba. Jo, Star Wars a Conan jsou dělaný tím americkým stylem, je tam ta typická retrokresba, oproti tomu Storm je dělaný nádhernou hyperrealistickou kresbou Dona Lorence. Krásně se na to dívá, zrovna tohle je jeden z těch medeků, kde trošku jako pofňukávám, že to nemá větší formát. Lorence tady piplá s každým detailem, stačí se podívat na to, jak vypadá barák, jaký oblečení nosí lidi na těch planetách, jaký mají třeba brnění a už vám to o charakteru toho světa vypovídá hrozně moc. Jo, každá lodička v pozadí, každá cihla fakt ke všemu přistupuje s maximální důsledností a celý ten zážitek z toho čtení to jako strašně povyšuje nahoru. Jo, ta kresba je tady nádherná a podle mě je ten hlavní důvod, proč si koupit Storma. Jo, ten příběh je fajn, ale je to, řekněme, taková ta fantasy klasika, kterou najdete jinde, ale nenajdete ji takhle krásně nakreslenou. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno. Storma určitě vyzkoušejte, je to výborný představitel tady toho konanovského žánru, který chrlí na čtenáře hromadu nápadů, fakt se příjemně čte, každý to album vypráví o něčem trošku jiným, takže stereotyp nehrozí, jsou tam zábavné postavičky, jasně místy je to docela naivní, ale v tom je podle mě velká část toho
kouzla té knížky, protože takový příběhy už se dneska úplně jako nedělají a zabrnká to krásně na tu nostalgickou strunu. Takže do Storma určitě běžte, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!